Zdravím vás, pojďte na prohlídku. Dnes vám chci ukázat pěknou řadovku, kterou ocení hlavně rodiny s dětmi. Dispozičně se bavíme o 4 plus KK, ale díky garáži a zahradě budete mít z tohoto domu daleko větší pocit. Zahradu oceníte vy i vaše děti. Velikost 174 metrů není ani málo, ale ani příliš moc. Samotný dům byl postaven a skolaudován před necelými 20 lety, v roce 2004. V přízemí najdeme garáž s průchodem na zahradu, vstupní chodbu, toaletu a tohle, to je obývací pokoj. Ten je chytře propojen s kuchyňským koutem a opět z něj vidíte, ale i vejdete na celou zahradu. Nahoře v prvním patře nás čekají 3 samostatné pokoje a koupelna. Toto je ložnice, která má dostatek úložného prostoru. Teď jsme v pokoji pro hosty, který může sloužit ale i jako pracovna nebo druhý dětský pokoj. Koupelna s rohovou vanou má vyhřívanou podlahu. No a na závěr prostorný dětský pokoj. Tady by se vašim dětem určitě líbilo. No a pokud se vám dům líbil, tak máte aktuálně 2 možnosti. První je, že se podíváte na webovou stránku pěknejdům.cz, kde najdete daleko víc detailních informací, dispoziční plány, stavební dokumentaci nebo třeba víc fotek. No a druhá možnost je, že mi rovnou zavoláte a domluvíte se mnou na osobní prohlídce tohoto krásného domu. Moje jméno je Martin Tesárek a telefonní číslo na mě je 776 252 777. Budu se na vás těšit tady v Hostivici. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju moc, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud potřebujete prodat nebo pronajmout nemovitost kdekoliv v České republice, zavolejte mi. A nebo se podívejte na video vpravo dole. Pokud jste realitní makléř a zajímá vás, jak díky internetu a sociálním sítím získat více zákazníků, tak pak se podívejte na video vpravo nahoře. A nezapomeňte odebírat můj kanál.